Tak jo lidi, já jich teď udělal takovou trošku rekapitulaci mých postav, tedy představám trošku všechny moje postavy, které budu mít do Shadowlands. Možná, jenom možná, zahlašte do chatu Hello YouTube, protože do zprávy pro mě chci jenom content na YouTube a nic jiného. Ale jenom možná. Každopádně si tam představím všechny moje postavy, co budu měnit na Shadowlands, co budu zhruba hrát, jaký kovenanty si možná vyberu. Ale o tom se ještě tak ještě pobavíme. Nicméně, v tuto chvíli tady máme tedy hromadu postav, nebo mám tady hromadu 50 level postav, některé ještě nejsou samozřejmě do expertní, ale teď jsem aspoň ty do expertní jsem s nima udělal to, že jsem je prostě úplně vyprázdnil, veškerý goldy jsem poslal na svého varloka, kromě tisícovky goldů, a zároveň jsem na ně dal nějaký transmogy, teď tady koukám akorát, že z toho varloka tam mám ten tabard navíc, ale tak, co už, prostě jinak to je můj takový klasický transmog na varloka. No a teď si teda řekneme, co a jak budu farmit, expit, co prostě budu hrát do Shadowlands. No, můj main do Shadowlands bude tenhle ten nádherný varlok, toho prostě, s tím už je taková tradice, že vždycky začínám expanzi a budu prostě hrát i do Shadowlands, uvidíme, jak bude silný a tak podobně, každopádně teď mě Destrolok na konci expanze strašně bavil, takže ho chci prostě jít dál i do Shadowlands. Co se týče Covenantu u něj, tak co asi na to říct, no jako, máme tam několik možností, tedy konkrétně 4, teď momentálně na Destroloka, kdy vzniká ten záznam, tak tedy v pátek 20.11. tak je pořád nejsilnější na Destroloka Kirian, ale to se může do týdne změnit a já právě proto přemýšlím, že ten první měsíc prostě budu ignorovat úplně něco, co je v metě a pojedu prostě to, co se mi líbí, a za varloka chci jet, nebo aspoň za tohle blado varloka, chci rozhodně jet ventyry, protože se mi ventyři líbí, jak kosmeticky, tak i prostě tím svým prostředím a tak podobně, i ty transmogy, které tam mají, tak jsou naprosto boží, což znamená, že asi budu ignorovat úplně všechny ty doporučení, co je dobrý, co je špatný, a prostě pojedu ventyry, a po takovém měsíci, jestliže mi bude něco, řekněme, překáže v tom, že třeba nebudu top DPS, nebo abych točil víc, nebo abych čel do plus 15 mytiku, tak už si možná potom ten Covenant změním, ale jak říkám, ten první měsíc bude ohledně Covenantů a jejich síly takový strašný clusterfuck, že to bude každý den hotfixovaný, že to bude minimálně každý den hotfixovaný, bude se to pořád měnit. Někteří lidi prostě budou pořád měnit mezi Covenantama a mimochodem na Covenantu. Covenanta, abyste jich změnili, tak prostě na to musíte splnit jeden weekly quest, a to znamená, že nebo jeden nebo dva weekly questy, a to znamená, že můžete měnit Covenantu jenom jednou za týden, aspoň co to tak zatím vypadá a co to tak zatím bude do startu hry. A to tedy znamená, že asi ten první měsíc prostě zůstanu u ventyru, protože se mi líbí, a uvidíme, co dál. No každopádně, máme tady tedy i mého maina za případnou alianci, kdy za alianci budu hrát tohle druida, který má full set Raidfinder Nighthold, protože se mi zkrátka líbí asi nejvíc. Plus teď momentálně stavka z Darkshore Warfronty, což znamená, nebo tedy z Natanose, která teď momentálně padla. No a tuto elfku druida budu prostě hrát na Alianci, když budu chtít hrát asi s dalšíma streamerama, který jsou bohužel na Alianci, jako třeba Cloud nebo Herdin a další, s tím, že s nima asi dost pravděpodobně budu hrát, pokud to samozřejmě teda budou hrát víc jak týden, nebo uvidíme, jak to s nima nakonec dopadne. A budu tedy hrát tohle druida, nevím jestli tedy na jaký spec ještě, to se ještě rozhodnu, ani nevím za jakou kovenantu, fakt jako u tohle druida zatím nevím, to záleží na tom, co prostě budu hrát za ten spec, ale asi to vidím prostě na Nightfire, protože se to prostě k tomu druidovi jako zákonitě hodí a je to prostě asi pro něj. No a jo, ještě jsem zapomněl říct u toho varloka ještě je to, že je to Destruction Warlock. Je to prostě Destruction Warlock a zůstane Destruction Warlockem do konce věku, protože Destruction Warlock je prostě můj oblíbený spec, asi ho mám nejvíc nahraný. Je to prostě můj main. No a co se týče druida, především asi nejvíc tím balančákem, možná ještě jsem uvažoval nad resťákem jako healerem, abych se dostal někam víc a tak. Potom je tu Feral jako tank, prostě, no Feral, tedy Guardian, Feral je už jenom na klasiku jako tank, tady je Feral DPSko, ale ten Feral jako DPSko mě jako jediný nějak vůbec netáhne a radši budu DPSkovat za balančáka. No a
Potom tady máme Paladina, mýho Bablzaje, Paladina, to jsem vlastně mainil při začátku peče 8.3, což znamená, hlavně, kdy mě hodně chytlo tankování, což znamená, že je trošku nagirovaný, je trošku víc nagirovaný. Není tak nagirovaný jako můj Varlock, který jsem hrál teď hlavně na konci na M-pluskách a zašel jsem za něj všechny M-pluska na plus 15, ale ten Paladin je určený na tanka, ale nebráním se retrině, jak vidíte má taky nádherný vyladěný transmog, který jsem taky nějakou dobu dělal a uvidíme, buď bude protection, nebo bude retry, zatím nevím, zatím vůbec nedokážu říct. Šel bych za něj nejradši Ventiry nebo Kiriany, naprosto na rovinu. Nechci za něj jít vůbec Necrolordy ani Nightfire, takže doufám, že to nebude nějaká jako ultimátní meta. Ale zase říkám, ten první měsíc to bude opravdu mít tak moc, že nepředpokládám, že no, prostě to, bude se to prostě strašně moc měnit, jako fakt si spíš teď budu vybírat věci, které se mi prostě líbí a potom prostě podle toho, co bude silný. Tak, dál tu mám Snědou tíseň, což je můj Maghar Orc Warrior. Ten má na sobě Maghar Heritage Armor, který získáte za to, když do XPte Elytrasu, tak dostane nějaký svůj specifický armor, který momentálně máte. K tomu jsou nějaký sekirky, které si teď nepamatuju, jak se jmenujou, Burning Blade marka na tom, takže vypadá takhle. Je to primárně Fury Warrior, ale hodně mě poslední dobou začal bavit Protection Warrior. Takže uvidíme, jak to půjde dál. A uvidíme, no. Ten Warrior jako takový je docela zajímavá klasa, nicméně má být ze začátku Shadowlands trochu slabší, ale zase, během toho prvního měsíce to může změnit třeba tisíckrát ještě. No a uvidíme tady co dál, no. Dál tu mám šamana. Jeden asi z mých nejvíc zanebávaných charů vůbec, je to šaman jménem Sartkala. A je to elementál šaman zatím, protože je to asi jediný spec, který mi tak nějak aspoň trošku z toho šamana sedl. Moc nehiluju, nebo spíš vůbec na retailu nehiluju, na rozdíl třeba od klasiku, takže ten resto automaticky padá a jiná šaman mi prostě přijde slabý, nebo mě někdy moc jako nezaujal. A tak podobně. Tak, dál tu máme Detariana. Můj Frost Dead Knight má momentálně tu handu, protože prostě dvě handy momentálně nepadly. S tím, že Frost Dead Knight u něj je změna ta, že může mít jako Frost tu handu, že už jakoby ty ability jsou přizpůsobeny na tu handu. Nevím zatím upřímně, co bude lepší, jestli dvě one handy nebo jedna tu handa. To momentálně nevím, to se již tak vyjádřete, ale pokud budete sledovat tohleto na YouTube, tak do komentářů, případně tady ještě v chatu. A uvidíme prostě, jak to bude vypadat. Je na něm Cataclysm normal set z Bastion of Twilight a Blackwing Descent, myslím, že je to normal, heroic myslím ohnivej, takže ten je takovej frost ohnivej, takovej modro ohnivej, nevím jak to jinak popsat. Fine Transmog, fine set, líbí se mi asi od Knightu nejvíc, proto ho takhle mám na tom Frost DKčku a well, asi zůstane Frost DKčko. A hned vysvětlím proč, když mě teď poslední dobou bavil mě prostě ten Blood mnohem víc, ale Blood DKčko je schovaný pro jiný charakter a hned uvidíte jaký. Tak, magična, můj Frost Mage, prostě mák, takovej troll mák, přizpůsobil se na tomu i ten transmog, který je tak nějak složením nějakých kataklizm věcí a potom tam jsou třeba shouldery z setu z Naxxramasu a tak podobně. Stavka Ebon Chill, což znamená Frost Artifact Weapon z Legionu. No a na trolejce myslím celkem fajn sedící transmog, co jsem tady vytvořil, aspoň tedy používal jsem ho již na legích, s tím, že toho mága jsem mainil chvilku právě v Antorusu, což znamená na peči 7.3, takže, ale zase jsem na toho mága vůbec skrz BFAčko nešáhl, takže tady ho máte. Je to ale celkem fajn, jako ten frosták je asi v pohodě, bude to asi frosták nějak, fire mě moc nezajímá, ani mě moc nebaví, Arcane to samý. Pojedu tady asi jako nějak tohle no, jako toho mága, vůbec zatím nevím, jinak ohledně těch kovenantů vůbec netuším, co zatím tady nevím, že třeba jako u Variora vůbec nevím, co budu za kovenant, u Shamana ani u DKčka ani u Mage taky nevím, co budu za kovenant, prostě to zatím vůbec netuším. A u toho detaily bych asi mohl jít Maldraxus možná, i když uvidíme ještě, jako
Než se k němu asi k tomu DKčku dostanu, protože to budu expy nejdřív toho Varlocka, tak než se k tomu dostanu, tak zatím uvidíme, jak to zatím bude všechno s těma Covenantama a tak podobně. Prostě zatím uvidíme. No, potom tu máme Demon Huntera. Jak vidíte, naprosto dokonalý transmog, takzvaný Farmer Boy. Farmer Boy transmog s Aldrachy Warbladama, s jako Legion Artifact webkama a takovým farmářským transmogem. S tím, že tedy chtěl bych ho jít hrát za Ventury, možná Ventury, uvidíme. Zatím vůbec nevím, ale ten Demon Hunter mě baví. Baví mě tady za něj chvilku tankovat i DPSkovat. Je to taková oddechová klasa, taková jednodušší, takže asi pro nováčky víc doporučuji, i když zase nejlepší je, když si naexpíte něco, co vás opravdu bude bavit i jako vizuálně, a potom se to skrz to levení naučíte na to, aby vás to třeba i víc bavilo a tak. Záleží fakt na vás. S tím, že ten Demon Hunter taky než se k němu dostanu, bude to celkem dlouho trvat, ale takhle, jak má ten Dratsvok, jak se mi strašně líbí, a uvidím, jestli ho budu hrát ještě na tanka, nebo na Havok, tedy DPSko. Zatím nedokážu vůbec říct. Oba ty speci za Demon Hunter mě baví, nebo spíš bavili mě, ale strašně rychle mě obě omrzely, protože je to opravdu tak, jak je to jednodušší, tak mě to opravdu po chvilce přestalo bavit, ale uvidíme, je taky trošku víc nagírovaný. Potom, Honza Jovička. To je moje rogunka, kterou jsem chvilku taky mainil, kdysi na Legionu, a to při Nightholdu, při Nighthold tieru, tedy patch myslím 7.1.5 nebo 7.2, teď si nejsem jistý úplně přesně, ale to je Outlaw of rogunka. Nakonec jsem se rozhodl, že toto bude Outlaw of rogunka, když jsem ji kdysi hrál na Assassination. Můžete si všimnout v obrovských mečů, protože Outlaw of roguna, tedy pirát, využívá právě velký meče, nebo obecně meče, místo klasických nožíků. Je to goblinka. Bude se mi asi za ní hrát dobře. Rogunu obecně tak nějak taky posunu s prioritou úplně někam dozadu, což znamená, uvidíme, jak to půjde do budoucna. Tady máme první z Vulper. Forizai, což znamená jedna z posledních mých postav, a to Hunter. To bude Beastmastery Hunter, s tím, že pokud mám takhle více do postav na nějaký, řekněme, nějakou klasu, když mám takhle více do postav už v expenech, tak vždycky to beru tak, že na každou tu postavu mám nějaký určitý spec. Což znamená, tady máme Forizai. Forizai je to BM Hunter, což znamená Beastmastery, což znamená zaměření na beasty obecně, abych mohl mít nějakýho Beastmastery, prostě char, který můžu případně nějak měnit podle libosti, kdyby jsem to náhodou chtěl zahrát. Vulpera Heritage Armor na tom je, zase jako v případě Maghara, když jsem doexplil Vulperu, to se získal jako armor set. Podle mě to na tu Vulperu, na toho Huntera, obzvláště na toho Huntera, to fakt nádherně sedí. Je to úplně libový a líbí se mi to. Takhle jak to je, tak se mi to líbí ten transmog, ještě jsem k tomu doplnil takhle nějaký jednoduchý look, který mi přijde úplně jako jednoduchý. No a můžeme se asi přesunout dále. Máme tady Hanze, což je původní můj Hunter, co jsem původně expil. To jsem původně expil jako svého jediného Huntera. No a jak můžete vidět, transmog není nic moc, protože Whelp Huntardi mají obecně problém mít nějaký dobrý transmog, protože na Huntery vím, že nějaký dobrý transmog je fakt strašně špatný. Fakt jako neuvěřitelně špatný. No ale tady máte třeba pro změnu, jako tady jsem to třeba právě obešel tím Vulpera Heritage Armorem, ale na to trola nějak se nedá nic moc dalšího vymyslenou tady na trolici. Co se týče toho looku, tak to je Toridal, což znamená, ten look Alerie Windrunner, Artifact Weaponic na Marksmanshipa, což jako by mě vede k tomu, že to je Marksmanship Hunter, tedy MM Hunter takzvaný. A musím říct, že jako Marksmanship Hunter mě začal bavit víc poslední dobou než ten Beastmastery Hunter, ale uvidíme, jak to půjde zatím, jako zase stejně jako Doguna, stejně jako cokoliv jinýho, Hunter jde opravdu prioritou až u mě dozadu. A co se týče jakoby nějakého rozdílu mezi těma dvěma specema, tedy Beastmastery nebo Marksmanship,
Záleží na vás, co si chcete vybrat. Jako buď tady máte Beastmaster, který je zaměřený na zvířátka, nebo je tady, Marksmanship Hunter, který je zaměřený se na dálku. Potom ten třetí spec, který tam ještě je, tak to je Survival, který je na blízko, ale který je silnější, nedokážu říct. To zatím nikdo nedokáže říct. Prostě hrajte hlavně to, co vás baví a jaký styl vás na ně chytne. Tak, tady je Monk. Můj Tauren Monk. Který je zatím ten Windwalker Monk, protože asi mě z něj nejvíc chytlo DPSko, ale naprosto na rovinu, Monk mě nebaví, nebaví mě hrát, nesedl mi ani jeden spec za něj, ani ten tankovací, ani ten healovací, ani transmog jsem na něj pořádně nevymyslel, takže má prostě ten hnusný set z té Collector's edice, nebo ne Collector's edice, ale prostě ty, co si to zaplatili, tak ho mají, z Heroic edice a tak podobně. Co se týče Monka, tak mám prostě takový tvrzení, že Monk vás buď úplně mega baví, a nebo vás nebaví absolutně vůbec. Což znamená, já jsem ta druhá část, tedy druhá skupina lidí, což znamená, mě nebaví absolutně vůbec. A tady bych se k němu ani nějak nevracel. Bude to rozhodně jedna z postav, která bude na Expena za mě poslední, protože mě prostě nebaví. Jak samozřejmě každý jiný, každý to může bavit, já jakoby nějak Monka nehaním, že je to špatná klasa nebo něco, jenom mě prostě nebaví, jenom mě fakt absolutně vůbec nebaví ani mě nějak nechytl. Takže schytáte ten transmog, vypadá tady ten set, ten Eternal Traveler docela jako špatně, ale co už, je to prostě jenom Monk, no. Tak, dál tady mám svoji boostnutou postavu. Jinak, mezi Leather a Mail setem těch Vulper není vůbec žádný rozdíl, což znamená, ty sety vypadají úplně stejně. Tady mám tedy svoji Stabby Fury, což je boostnutá postava, kterou jste mohli vidět ve videu, co všechno dostanu s 50 level boostem, nebo tedy s Shadowlands boostem. Má úplně jednoduchý nožíky a Vulpera Heritage Armor, protože to prostě na ty Vulpery sedí. Jako ten Vulpera Heritage Armor se mi hlavně s tím baťuškem hodně líbí. A tohleto je Assassination Roguna, což znamená zaměřené na nožíky, zaměřené na jedy. Kdysi dávno jsem Assassination Rogunu právě v rámci té goblinky jsem jí mainil právě na tom Legionu, ale to jsem změnil na Outlaw Rogunu, tedy víc na Piráta, a tohleto právě na tu Assassination, na ty jedy. Uvidíme, jako Assassination mě docela baví, tohleto tím, že je to boostnutý, tak je to docela i dobře nagírovaný. Zase, pokud chcete vědět, co všechno dostanete s boostnutou postavou, mám již na to video. No a poslední na Expenu postavou je tady můj Priest. Je to jediný Priest, který jsem do Expo, což znamená, mám všechny klasy. Mám opravdu všechny na Expeny, od každé klasy minimálně jednu postavu. S tím, že Priest jako takovej mě absolutně nebavil Expit, ale healer jako celkem v pohodě, no. Jako je to asi jediná postava, za kterou bych dokázal něco odhealovat. Možná za holinu a tak podobně, když ta holina není až zase tak jakoby nic zvláštního. Takový prostě klasický healing. No a co týče Shadow Priesta, tak třeba absolutně mě nechytl, tohle je zatím teda Disco Priest, ke kterému se pořád nějak dostávám, nevím, jestli jakoby to chci nějak dělat nebo ne. Jinak je to Nightborn a i když má Nightborn svůj Heritage Armor, tak jsem nakonec se rozhodl, že na ní dám tento nádherný Vanilla set, nebo Vanilla Priest set, i když samozřejmě tam je minimum věcí z vanily, to je teda roba, je myslím třeba z Votloku nebo dokonce i z Kataklizmu, nejsem si teď jistý. No a uvidíme, jak to s tím Priestem nakonec dopadne, ale mně se obecně Priest nexpí dobře, ani s Shadow, a nemám ho prostě tolik rád jako na hraní. Takže, ale mám to v expení, což znamená, od každý klasy mám minimálně jednu. A teď se asi přesuneme k těm dalším postavám, který asi ještě nemám do expení, ale třeba je časem nějak do expím. Mám tady, řekněme, Hancovu volbu, který je pojmenovaný po mém kamarádovi Hancovi, protože by to byla rozhodně jeho volba. Je to Vulpera Death Knight. A je to Vulpera Blood Death Knight. Chápu, že je to asi velký mím, ale klidně se můžete znechuceně tady vyjádřit do chatu, jak moc, řekněme, jste s tím znechuceni, že je to Vulpera Blood Death Knight. Je to tedy Vulpera Tank a Blood Death Knight mě teď baví hodně a chci si ho, ještě zkusit do expy, třeba offstream, tu Vulperu, ale baví mě fakt hodně, baví mě fakt strašně moc a uvidíme, jestli to ještě stínu XP do Shadowlands nebo ne. Uvidíme ještě. Ale baví mě to hodně, no jinak, transmog zatím žádný moc nemá, na těch Dedo XP-ných postavách nemám zatím dodělaný transmogy, takže to vypadá tak, jak to vypadá. Nicméně, pokud vás zajímala ta sekera,
to je Mouth of the Damned, myslím, že za PvPčko, je tady ta... tady ta sekera jako taková, jako artifact look. Delete a hned, ne, nic takovýho tady, Hardione, nebudem to deletovat, prostě si to ještě doexpím a když mi to bude hodně bavit, tak nám to možná bude i tankovat trady, nebo minimálně dungeony, takže se s tím smyslte, že prostě vepředu bude Vulp Red Knight, která bude tankovat. Tak jo, jedeme dál. Tady to je Hillside, tady to je prostě můj priest, jsem kdysi dávno nedoexpil, jenom jsem si ho restornul z deletnutých postav, protože jsem ho kdysi měl rozdělanýho a jenom jsem na něm rozprával všechny věci. A vzhledem k tomu, že teď můžu mít víc altů a že ve finále by jsme asi hodili nějaký healer na Alianci, tak prostě tady mám jako priesta na Hatio, který jsem zatím nějak nehodlal doexpit ani s ním něco cokoliv dělat, jenom jsem si ho restornul z deletnutých a prostě tam je, takže uvidíme, co s ním bude dál. A vzhledem k tomu, jakou mám chuť do expit prísty, tak velp, ani ten asi nebude moc jako dobrý na expení, ale uvidíme, třeba ho někdy do expím. Honzai Void, Warlock, Void Elf, kterýho jsem si, tedy u Aliance, kterýho jsem si chtěl vyexpit v rámci toho, že vlastně budu hrát s Hertinem v guildě na Alianci, tedy jeho Nightclub. A tohle je prostě jedna z postav, kterou jsem si chtěl tam prostě vyexpit, kdybych náhodou chtěl hrát Warlocka i na Alianci, protože Warlock je můj oblíbený. A tento Warlocka jsem zkoušel zároveň expit v Demonology a musím říct, že mě to docela bavilo, takže možná ten Warlock bude full Demonology, až vlastně bude, nebo až mě přestane bavit třeba Destruction Warlock právě za maina. Uvidíme. Zatím jako s tím ale postavama nemám žádný velký plány. Dál tady mám tuhletu Protection Warriorku, to je právě Protection Warrior. Lightforged Draenei Protection Warrior. Kdy jsem zkusil prostě Protection Warriora při expení, s tím, že to vlastně tuto postavu jsem expil s Midori. A zatím tím, že vlastně to expím jenom s Midori, tak jsem to zatím nějak dál s tím nepohnul. Protože vždycky právě tím, jak to expím vždycky s Midori, tak nenajdeme si na to vždycky čas, navíc Midori teď spíš farmí jiný postavy. A uvidíme, co s touto postavou bude, každopádně hodně mě začal bavit Protection Warrior a tak no. Začal mě bavit Protection Warrior s tím, že mám na tom všechny takový ty big dick, řekněme, transmogy, což znamená Skillforge Shield, který mám ještě pro jistotu ještě jeden v bance, jako na prodej, nebo ne na prodej, spíš do nějaký soutěže nebo do něčeho takového, kdyby to mohlo někomu udělat radost a tak podobně. A Headless Horseman Sword, který padá jenom na Halloween, což znamená na halloweenský event. Tak, dál tu máme mága, kterýho jsem taky restornul z deletnutých postav, s tím, že to je ten mák, Worgen mák, Worgenovice, což je v podstatě velp pálenka evidentně z Worgenu, nebo nevím. Vůbec nevím, co s tím, taky, aspoň tak jako před týdnem jsem to restornul, s tím, že jsem tuhletu postavu kdysi dávno expil s mým kámošem, ještě tehdejším spolužákem z Gimplu, a od té doby tu je derpítu a nějak nemám zatím proto žádný plány, nicméně je to mage, můžu s tím cokoliv dělat, třeba z toho bude Fire Mage, třeba z toho bude Arcane Mage, zatím nevím. Dál tu mám Akunda Matata, to je Zendralitro Warrior, který ho možná ještě smažu, nicméně Akunda Matata je naprosto luxusní nick, který si chci nechat. Naprosto luxusní, s tím, že Akunda je Loa Zendralitrolu. Takže není to nic prostýho, je to prostě jenom Akunda. A to, že to u nás v Česku znamená něco jiného, to bohužel jako nic moc nezmůžu. Ale Akunda Matata prostě. What a wonderful world. No, wonderful phrase, tyjo. Jak by řekli určitý jistí nostalgici. Každopádně Arms Warrior, zkoušel se tady Arms Warrior, nicméně ten Arms Warrior mě nějak nebaví. Takže si to zatím nechám tak, jak to je a uvidíme, co s tím bude dál. Druidí útočná, tohle je prostě jenom druid, který jsem si chtěl udělat na hordě, nějak jsem s tím ale nějak nepohl, uvidím, co z toho bude, nikdy nevím. Zatím jsem za tuhle tu druidí útočnou jenom tankoval, proto je to druidí útočná, protože medvěd. Mám tady potom tady ještě Demon Huntera u Aliance, který jsem použil jenom z toho důvodu, že skrz něj zatím teď natáčím nějaký videa na Demon Huntera, hlavně na příběhy Legion artefaktů, nic moc zajímavého. Prostě jenom Demon Hunter, který je tady momentálně navíc. A tady ho nevím, jestli někdy doexpím. Ale bylo by to fajn, kdybych měl Demon Hunter u Aliance, kdyby náhodou cokoliv.
Tady toho paladina můžete vidět především na thumbnailech, na mých thumbnailech, co se týče Honzovy školy Vovka. Takže to je ten paladin, ta postava je slavná. A to je asi všechno, co by asi k tomu bylo. Jenom to využijem na thumbnaily, protože je to prostě fajn jako postava, takhle jako human paladin. Liptober a algoritmus na YouTube, to je asi všechno, co bych k tomu řekl. A potom tady ještě nějaký test, co se týče Mechagon Gnoma, nebo Mechagnoma Huntera. Ne, stejně zatím nic moc neplánuju, jenom vypadá tak, jak vypadá a nebudu to vůbec řešit. No a to je bylo všechno k mým postavám. Jinak co se týče nějakých guild a tak podobně, tak právě za tohle varloka jsem guildmaster guildy Murloc Rescue Society, tedy Murločí záchranná společnost. A je to gilda, kterou jsem obnovil asi tak třeba po 4 letech, kdy opravdu poslední týden, který jsme s ní nějak seriózně raidovali, tak byl Emerald Nightmare. A od té doby to prostě se to rozpadlo a nějak jsem to nějak neřešil, byl jsem taky pohromadě jiných gildách a tak podobně. No a teď jsem ji obnovil na Shadowlands, protože se tady semkla kolem mě, což musím poděkovat všem, že se tady semkla taková úžasná komunita lidí. Sice menší, ale tak to vůbec nevadí, to je možná lepší, ale řekněme, že skvělá menší komunita lidí, se kterýma bych chtěl hrát, se kterýma bych chtěl raidit, případně si odejít postupně nějak plus 15 plusky. A tak, co je tady cíl té gildy? Opravdu casual, chill, HCčko, curve, což znamená odejít, řekněme, v té dané sezóně nebo v tom daném patchi heroic raid nebo prostě heroic raid momentální vždycky, aby jsme měli všichni achievement úplně na pohodu, ne žádný hrocení ani nic takového. A potom ještě plus 15 za mythic, to je takový osobní achievement, kdy potom budu mít nějakou stálou grupu na to, nebo chci vytvořit i nějakou stálou grupu na to, kdy budeme jenom mpluskovat, protože mythic plusy je, no obecně je to věc, která mě na celém WoWku asi nejvíc baví v tuto chvíli. A to mythic plusy. No, a to se týče alianční gildy, tam jak už jsem naznačil, budu asi zatím s Hertinem v gildě, uvidíme jak se tam vyvine. Tam jsem podstatě teď oficír s tím, že tam budu spíš takový konzultant, lomeno poradce ohledně různých věcí. A já už teď momentálně si ještě ohledně toho píšu s Hertinem, nicméně ta gilda se jmenuje Nightclub, tedy jako klub rytířů. Můžete se asi do toho volně přidat, můžete si napsat Herdinovi War Request, případně jako komukoliv War Request do gildy. Pokud chcete nějakou fajn alianční gildu, myslím, že toto bude way to go. Pojďme tam udělat i nějakou komunitu na alianci, já se tomu nebráním. A když to umře, tak nevadí, prostě za tohleto druida, když tak půjdu jako kamkoliv jinam. Uvidíme, myslím, že i Lykandros dělal nějakou alianční gildu. Kdo jsou ještě nějaký fajn alianční gildy, tyjo, nějaký komunitní casual. Teď si úplně nespomenu, ale vím, že ten Lykandros tam bude dělat a vím, že tam už jsem zvaný. A tak podobně, takže to je bylo asi všechno k mým postavám. Tak, nevím, co bych k tomu dodal. Upřímně, netuším, co bych k tomuhle dodal. Takže. Já vám pro dnešek děkuju za pozornost. Pokud toto budete sledovat z YouTube, dejte prosím like na video a odběr na můj YouTube kanál. S tím, že těším se na pondělí, těším se s váma na pondělí a potom na celý Shadowlands. Doufám, že se uvidíme v Shadowlands na úplně všichni nebo většina z vás. A já už nyní budu končit i stream a zároveň budu končit i vlastně tady ten záznam, takže jak říkám, pokud se jdete z YouTube, like na video, odběr na můj YouTube kanál. Mám tam skoro 9000 odběratelů, takže doufám, že mi ten odběr na můj YouTube kanál dáte. A já už se nyní s vámi loučím s tím, že na streamu vás ještě někam pošlu dál v rámci hostu. A nyní už se mějte krásně a uvidíme se v Shadowlands. Takže zatím, čus!